Chihuahua. Tak půjdeme rovnou na čtení? Ne, já mám pár otázek. A první otázka zní, můžete pohovořit o začátcích své kariéry, protože pokud vím, tak píšete asi, psal jste 10 let a vůbec vás nevydávali, bylo to ještě horší. Abych to využil, ten začátek, já jsem chtěl být už asi od 11 let spisovatelem. A začal jsem se pokoušet psát ve 14. A jednu chvíli ve Skotsku totiž máme spoustu sešitů, kterým říkáme jotters, záznamníky, zápisníky. A já jsem to takhle bral. Já jsem to bral na to, že do toho budu rychle čmárat. A takových těch čmárovníků jsem měl spoustu popsaných hustě, tak jsem si říkal, to by vydalo na několik románů. A také jsem si zvykl na myšlenku počítání slov. A zjistil jsem, že jsem napsal asi 14 000 slov, což možná by vydalo na novelu a ani jsem tehdy nevěděl, co to novela je, ale nakonec jsem napsal něco, co se vzdáleně blížilo románu, alespoň podle počtu slov. Mělo to stejný počet slov, jako by měl mít román. Když mi bylo 16, tak jsem to napsal a jmenovalo se to Hungarian Lift Jet, maďarská letecká doprava. Můj otec pracoval pro britské námořní síly, které se zabývaly takovými záchrannými pracemi. Vynechte ty ponorky, o těch se nemluvilo. Ale on přinesl svůj lodní deník a ten byl skoro prázdný. Tak jsem si řekl, že do té knihy budu psát svůj román. Měl jsem spoustu těch tužek a hodně mě ovlivnil Alistair MacLean, skotský spisovatel thrillerů a plných tedy sexu a násilí, což v těch 16 letech jsem prostě naprosto neznal, bylo to pro mě úplně nové. No, teď o tom taky moc nevím, ale kromě toho můžu o tom snít samozřejmě. Tak jsem čet hodně románů od dalších, kde byly přesvědčivé scény zobrazující sex a násilí a když mi bylo 16, tak se mi nakonec podařilo, ne, až mi bylo 30, tak byla vydána Vosí továrna, takže mě to trvalo 15 let, než jsem se stal slavným ze dne na den. Ken MacLeod, skotský spisovatel science fiction, říká, že člověk musí napsat milion slov, než se stane opravdovým spisovatelem. Jemu se nepodařilo tu ambici splnit, ale jak tomu bylo u vás? Asi milion těch slov. Tak měl pravdu, ano. To je rozhodně jedna cesta. Určitě je to docela možné. Člověk si může počítat slovo za slovem a pořád to nebude stát za nic. Ale jedna věc, kterou jsem se nakonec naučil, když se to konkrétně aplikovalo na Vosí továrnu, tak často je nejdůležitější to, co z příběhu vynecháte. A to se vztahuje k jakémukoliv rozsahu díla. Důležité je, že čtenáře vyšlete určitým směrem. Spisovatel sci-fi John Clut používal takový příměr skoku na lyžích, kdy v podstatě poskytujete tuhle možnost skočit na lyžích, ale ve skutečnosti ten skok udělá fantazie čtenáře. Tam je to strašně zajímavé. Prostě to, co jste vynechali, to, co jste možná jenom naznačili, naznačili jste jeho trajektorii, ale ten čtenář to musí přeskočit sám. A já jsem si také řekl, že nebudu psát 6-7 přídavných jmen, pokud stačí jedno, ale Ken MacLeod byl také mým přítelem, už se s ním kamarádím 40 let a on si to hodně
dobře promýšlel a tak jsem se díval také na to, jak já dělám chyby a napsal také román a poslal to vydavateli a ten první, který mu to poslal, mu to vydal. To jsem si říkal, to je nespravedlivý. A kolikrát vás odmítli vydavatele? Poměrně hodně mě odmítali. Nejoblíbenější dopis odmítnutí zněl: děkuji, pane Banksy, že jste nám poslali svůj rukopis, ale vzhledem k nedostatku papíru v současné době, a představte si, to bylo v roce 72 nebo 73, to byl trošku šok pro lidi tady, kteří si to úzkoprofilové zboží spojují s dobou komunismu, ale na západě, jak vidíte, jsme měli také takové problémy, takže to bylo tehdy docela veselé. A co ty zvuky? Ty tlumočníci nepřekládají. Zmínil jste román TTR, který se teprve vydá. První můj román se věnoval sexu a násilí a špionům a druhý román jsem si důkladně naplánoval, ale do svého hloupého myšlení jsem si dal to, že skuteční spisovatelé nic neplánovali. To dělali jenom ti žánroví, jako ti, co píšou trillery nebo sci-fi nebo detektivky. Ti si to museli plánovat, ale to není to pravé umění. Pravé umělecké psaní, to je ta romantická vize, že začnete s nějakou představou, větou, scénou nebo postavou a pak musíte napsat román, abyste zjistili, jak se to dál vyvine. Říkal jsem si, to je strhující, to je romantické, to zkusím já. Udělal jsem několik chyb. Jedna chyba, já prostě nejsem tenhle typ spisovatele. Druhá chyba, začal jsem se 6 soubory hlavních postav a snažil jsem se vyprávět velice komplikovaný příběh, což bylo zhruba 1975, prostě tehdy, kdy probíhala válka mezi Čínou a Ruskem, ta nebyla tehdy jaderná, ale Číňané zabrali Mongolsko a ani ho nechtěli vlastně. Přišli tam Američané na stranu Číňanů poměrně pozdě v tom konfliktu, jenom prostě se chtěli držet té své zaběhnuté praxe s někým válčit. A já si samozřejmě uvědomuji, že to byla nejhloupější a nejnaivnější věc, která by se dala v románu popsat, ale Číňané nechtěli Mongolsko. Tak to měli převzít Američané. A to by pak byl 51. stát Unie. A v den závislosti to nazvali Mongoliánou. Takže ten můj román, jak jistě tušíte, byl nesmírně realistický, takové realistické drama denního života. A také jsem tam měl postavu Homiho Brežněva, což tehdy byl název jednoho afrického státu. Já jsem to napsal nesprávně. Skutečný Brežněv se psal sež a ten můj Brežněv jako postava se psal ses uprostřed. Pak tam byla postava Tosmakar, což tedy na stránce v angličtině vypadá hrozně vtipně, ale musíte mi to věřit. Ano, takže to byla taková satyra. Něco jako Hlava 22 Josefa Hellera, to jsem čet 22krát a snažil jsem se tomu přiblížit, ale výrazně se mi to nepodařilo. A k čemu připisujete úspěch Vosí továrny? Právě milionu odpadních slov, které byly napsány předtím. A také jsem si neuvědomovala, já jsem totiž měl pocit, že už trochu stárnu Vosí továrna. To jsem napsal, když mi bylo 26 a tehdy mi připadalo, že když je někomu 30, tak už je to stará větev. A já jsem samozřejmě si říkal, no, můžu se dostat třeba až do věku 56, to si takhle vymýšlím. A přesto je skutečně na vrcholu fyzicky i intelektuálně. A já jsem si říkal, že
No, tohle to jsem napsal po těch dvou předchozích románech. Napsal jsem tři sci-fi romány a začal jsem o sobě uvažovat jako o spisovateli sci-fi. Ale těch sci-fi románů bylo tak zhruba, co byste spočítali, prstech jedné ruky, a já už jsem se nudil, protože mi to všichni odmítali, tak jsem si řekl, tak když napíšu takový běžný mainstreamový román, tak mi ho odmítne víc nakladatelství a možná se tím i zvýší pravděpodobnost, že mě to nakonec někdo vydá. Ale musím říci, že se to ve mně svářilo, protože na straně jedné část mého já, ta puristická část mého já, říkala, ty píšeš sci-fi, drž se toho, drž se svého kopyta, vůbec neuvažuji o tom, že napíšeš nějaký psychologický hloubý román. To je taková parafráze, co jsem si říkal sám uvnitř. Zatímco druhá část mého já, která se snažila více přizpůsobit, no jasně, chápu, co mi říkáš, ale prosím, měj strpení. Jasně, samozřejmě, že to chápeme, ale pokud se nám podaří najít nějaký kontakt ve vydavatelském světě, možná tam zakořeníme a budeme pak moct klidně vydávat to sci-fi. Ale bylo to bizarní, zvláštní a nakonec se to podařilo, když jsem založil takto pochybnou kariéru jako spisovatel pro běžné publikum a pak jsem díky tomu mohl vydávat i sci-fi a u stejného vydavatele, ano, paradoxně ano, tím, že jsem si to M dal zpátky do svého jména. Já bych měl vysvětlit vaše jméno. Moje střední jméno je Mnis. Vypadá to jako Menzies. A to Mnis z roku 1066, kdy Normané provedli invazi do Británie, to je poslední úspěšná invaze do Anglie, tak nám to říkají, a pak samozřejmě pár fotbalových zápasů. Ale jinak tam byl výraz de menues, kteří museli vydat veškeré pozemky v tom, co je dnes Perthshire ve Skotsku. A tam byl hrad, který se píše Menzies, ale jeho název ve Skotsku se četl Mnis. Tak to jsme my, Skotové. Tak to je, a to je tedy moje střední jméno. A já jsem tedy vosí román předložil nakladateli jako Ian M. Banks a můj redaktor James Hill si říkal, no, to vypadá trochu puntičkářsky, to je tam trochu navíc, ne? A taky si dělal starosti. Znáte Woodhouseovy knihy tady? Ano, ve Woodhouseových románech je Rosie M. Banks a Woodhouse je skutečně velice špatný romantický romanopisec, tak se bál, že by se to nějak pletlo, ten můj redaktor, proto jsme M vyndali z mého jména a pak jsem cítil ten známý smutek. Alespoň několik mých strýčků se na mě obrátilo na nějakých rodinných sešlostech a večírcích, nebo mě potkali na ulici. A teď budu mluvit takovou původní skotštinu. Stydíš se za svým jméno, že se jmenuješ Mněs? No, takhle mluvíme v Hrabství Fife. Snažím se vysvětlit. Ne, já jsem za jméno nestydím, ale navrhl mi to šéfredaktor a já jsem opravdu se za jméno mě nestyděl. Ale pak jsem si to tam vrátil, abych si nerozhněval široké příbuzenstvo a říkal jsem si, když se bude vydávat sci-fi, tak je to, co kdybych se jmenoval John B. McCullen úplně jinak. A ten šéfredaktor říkal, to jsou moje nejoblíbenější značky whisky. Johnny Walker Black Label, to je moje nejoblíbenější, John B. z toho tedy, a McCallan, to je ta moje druhá nejoblíbenější whisky. A já jsem trošku změnil svoje chutě, ale na tom nezáleží. Ale když mluvíme, vždycky máme lahve whisky, když s redaktorem procházíme
nějaký román. Já jsem si říkal, že John by, McCallan by bylo dobré jméno, a on se mě zeptal, jakže to bylo to jméno Jim W. Beam? Jim Beam? Ne, to není možný. Tak jsem si říkal, že bych se vrátil ke svému původnímu jménu, a samozřejmě i Macmillan mě bude zase vydávat, tak jsem si říkal, vrátím tamto M. Ono to zní trošku americky a mohl bych tím pádem být Ian M. Banks třetí třeba. A to už je opravdu americký. A můžeme sci-fi spojovat také s Amerikou, což je logické, rozhodně to dělají Američané. A tak jsem si říkal, ne, opravdu jsem se vzdal té myšlenky na třetího, ale M se tam zpátky dostalo a tím jsem samozřejmě dal obrovskou munici literárním snobům. A koho to zajímá? No, ono mě strašně zlobí, když musím pořád odpovídat na otázky, proč mám ve svém jméně M. Prostě jednou chvíli můj vydavatel řekl, M tam necháme pro všechny knihy, bez ohledu na to, v jakém žánru byly napsány, vyjdou pod stejným jménem. A já jsem si říkal, že prostě z čisté tvrdohlavosti si to M tam nechám. A cítil jste nějaký tlak? Ne, nikdo na mě netlačil. Já jsem si říkal, že prostě to souvisí s tím, že těm vydavatelům je to úplně jedno, nevím proč, ale necítil jsem žádný tlak od žádného vydavatele, že bych měl psát nějakým stylem nebo o nějakém tématu. Prostě mě nechali bejt, nechali mě pracovat. A jak byla přijata Vosí továrna, byl jste tím překvapen? Byl jsem moc překvapen, že se napsalo tolik recenzí. Já jsem jich očekával možná pár, ale recenze vycházely prakticky všude a rozcházely se, abych tak řekl. Některým se to strašně líbilo a některé to vůbec nepotěšilo, někteří to nesnášeli. A to mě zaujalo. Protože vezmeme pár těch klišé, tak jak si to lidé představují o anglické společnosti, nikoli o společnosti britské, včetně Skotska, ale skutečně Angličané takzvaně, těm záleží na zvířatům, na zvířatech, na lidech, tolik ne. A to se týká i té krutosti. A možná právě to ubližování zvířatům, které se tam objevuje, to je něco, co rozrušilo celou řadu recenzentů, ale mně to přišlo strašně vtipné. Strašně vtipné. Já jsem si říkal, jestli jste se podílel na stavbě přehrad a jestli máte nějaké zkušenosti s výbušninami. No jasně, to je všechno ve Vosí továrně, kde se staví přehrady, staví se tam železnice, ale ta přehrada se nikdy nevystaví. Vystavíte přehradu a pod tím spoustu malých domečků a ty se pak zaplaví. A samozřejmě výstavba bomb. Používal se chlorid sodný a cukr, to teď už nejde, protože už tam to obsahuje nějaké ochranné látky, které tomu zabraňují. A jeden z mých přátel, my jsme spolu s kamarádem dělali docela dobrý výbušniny doma a dostali jsme se i k elektrickému odpalování. Prostě měli jsme tam baterie z baterky, dráty a šlo to. Ale bylo to tak dávno, že jeden z důvodů, proč jsme s tím přestali, bylo, že jsme každý šel studovat na jinou univerzitu a za druhé, tak to bylo proto, že IRA, tehdy Irská republikánská armáda už vzala těm výbušninám veškerý humor, veškerou zábavu, dovedete si představit. A já jsem tedy takto náhodně tuto problematiku hodně prozkoumal a musím ale zdůraznit, že když
jsem stavěl, nikdy jsem k těm bombám nenavázal žádné příbuzné ženského rodu. Prostě možná se s tím setkalo pár červíků, ale žádná lidská bytost. A co nás ještě více zarazilo, a můj kamarád Andy a já jsme z toho vyšli se všemi prsty, oba slyšíme, máme obě oči, dokonce i obočí, a někdy to bylo fous. A co rodiče věděli o tom? No, co jste si museli nakoupit na prostředku proti pleveli? To, samozřejmě, my jsme měli také výbuchy s benzínem a to vytvářelo takové ty houbovité mraky a to je skvělý, když to děláte na malý zahrádce za domkem ve Skotsku a není to tak hlasitý, takže sousedi se ani nevyděsí a prostě někdo tam věší prádlo, teď to udělá bum a najednou desetimetrovej mrak ve tvaru houby, no. Spousta lidí si řekne, no co, příště si whisky trošku zředím vodou. No a nakonec ten chlorocudný s cukrem, ty bomby založené na tom, my jsme dělali samozřejmě dál od domů, ale dokonce to také získalo určitou publicitu, chodili kamarádi se na nás koukat. A díky tomu taky v té době měli moji kamarádi auta, měli jsme tam třeba 6 aut, která se sjela někam, kde jsme si udělali malý výbuch. A hodně jsme se u toho bavili a oni se ničím neskrývali. Měli jsme dokonce symbol bomby, co jsme si nalepili na auto, takže každý věděl. Rozhodně jsme se tím nijak neskrývali. To by se dalo poslouchat hodiny, ale hodiny nemáme. Tak teď k tomu podobné téma. Poslední knížka se týká terorismu a křesťanského terorismu navíc. Jak vás to napadlo? To je první otázka. A druhá otázka je, v té knížce se hodně mučí. A nemučí se tam zvířata, nýbrž lidi. A zajímalo by mě, jestli se to týkalo události, které nastaly v Bludgerwood. Ta první část otázky byla, jaká to nevadí. Co se mučení týče, tak já jsem prostě předpokládal asi trochu naivně, že prostě bylo zjevné, že sofistikovaná morální demokratická společnost bude alespoň předstírat, že se bude chovat reálně slušně a že nikdy nebude mučit, že to prostě nejde. Že prostě jakmile začnete mučit, tak se dostanete na úroveň těch lidí, se kterými bojujete nebo se snažíte bojovat. Tedy mimo Ameriky. To je velká imperiální mocnost, která nejenom mučila, ale dokonce mučení učila ve školách. CIA na to měla školy, kde se cvičili lidi ze střední Ameriky a jejich armády. Takže když to vynecháme Ameriku jakožto imperium, které má své vlastní pravidla, tak všechny ostatní společnosti na toto platí. A následně jsem si tedy myslel, že Velká Británie by nikdy nikoho nemučila. A pak v severním Irsku se úplně klidně mohlo stát, že vám prostě zakryli něčím hlavu a mučili vám uši velmi, velmi hlasitou hudbou. Předpokládám, že to tež se dělalo tady, že to dělala KGB, státní bezpečnost, ale možná ne do takové míry. A když najednou lidi se objevili na veřejnosti a říkali, intelektuálové navíc, že mučení je v pořádku a že je to potřebné. No dobře, intelektuálové to můžete zpochybňovat, ale přesto. A oni říkali, že je v pořádku mučit. Tak jsem měl pocit, kde to se? Vždyť ze sebe děláme barbary. A to, že ten barbar je v dobře šitém obleku a vystoupí v televizi pana Murdocha,
tak jsem si říkal, no teď se stávají barbary, stávají se přesně těmi, s kým chtějí bojovat a koho chtějí porazit. Ale potom najednou se objeví argument, no a co kdybyste věděli nějak, že jste chytili teroristu, který zná podrobnosti připravovaného teroristického útoku. Nebylo by potom v pořádku toho člověka mučit a dostat z něho tyto informace a zachránit lidské životy nevinných lidí? No ale problém je, že i kdyby teoreticky by na to člověk chtěl říct ano, tak se to stejně nikdy nestane, takovéto okolnosti. A i když se to stane, tak v podstatě nevíte, jestli to je pokaždé, takže byste museli předpokládat, že každý člověk, kterého takto chytnete, pravděpodobně ví něco důležitého, tak to z něho potřebujete dostat. Ale problém je, že to nevíte, protože neproběhl běžný právní proces, který by zjistil, jestli je někdo vinný, anebo ne. Já tedy vím, že na to není čas, ale pořád si myslím, že to platí. Že jste neusvědčili daného člověka, může být nevinný, možná, že vůbec nic neví. I když vy jste přesvědčeni, že ty informace má, tak pořád nemáte právo ho mučit. A pokud jedna osoba se rozhodne mučit, byť v rámci státního aparátu, jinou osobu, tak v podstatě pak řekne, dobrá, já jsem mučil a měl bych jít do vězení na 10, na 15, na 20 let. A tím způsobem, pouze pokud by lidé opravdu si byli jistí, že to vědí, že vědí, že ten člověk ty informace má a pak ty z něj dostanou, tak pokud by se neprokázalo, že to byla pravda, tak by šli do vězení na 10, 15, 20 let. Ale předpokládám, že toto praktické rozhodnutí a řešení asi nebude. Ale prostě chtěl jsem to takto aspoň vyjádřit. Jeden člověk z naší policie, který mučil lidi, je právě zmíněný v tom příběhu. A já jsem prostě říkal, pokud jste civilizovaná společnost, tak nesmíte mučit, musíte zákonem zakázat jakékoliv mučení. Stejně tak si myslím, že civilizovaná společnost musí zakázat vraždu stejným způsobem. Prostě. A to se týká i trestu smrti. Prostě nemůžete nikoho zabít. Můžete ho uzavřít do vězení na doživotí, to je v pořádku. Ale pokud věříte v trest smrti, tak věříte v zabíjení nevinných lidí, protože jsme lidé, děláme chyby a vždy se může stát, že někoho popravíme, i když bude nevinný. Pokud někdo bude ve vězení 30 let, tak ho pořád z toho vězení ještě můžete vytáhnout a trochu ho odškodnit penězi. Ale proto si myslím, že každá civilizovaná společnost by měla mít zákony proti mučení. Ale máme zákony proti vraždě a lidé se stále vraždí, takže můžeme mít zákony proti mučení a pořád se bude mučit, ale alespoň máme takovýto zákon. Pokud tedy někdo bude vědět, že to je protizákonné a že třeba se to trestá odnětím svobody 10 let, no tak by se musel být safrajistý tím, že ten člověk opravdu ty informace má, než by se do toho mučení pustil. Teď ještě mě vysvětlete ty křesťanské teroristy. Já jsem chtěl, aby lidé měli trošku pocit, že žijí ve společnosti, především ve městě, které třeba může mít problém, který působí terorismus, nebo problém, který je způsoben terorismem, takže vlastně máte takovou určitou nervozitu, že nevíte, kdy dojde k teroristickému útoku. Může to být vlastně kdykoliv. A mám pocit, že moje první reakce na to byla, že to budou muslimští teroristé. Ale když je člověk spisovatel, a především když píše science fiction, tak se vždy musí zabývat tou první myšlenkou, která napadne, a rozebrat ji. Jako vědec, ne tak úplně s tou vědeckou disciplínou, ale přesto prostě musíte rozebrat svůj původní předpoklad. A teď se podíváte na teroristu a řeknete si, tak to musí být islámský terorista. Což znamená, že se stavíte do řady islamofobů a jejich hnutí, které teď na západě máme. Já myslím, že to je velká škoda a velká ostuda, že takové to hnutí je. A tak si říká to, no tak kdo jiný by to mohl být, tak to je jasné. Já nevím, může to být rakouští teroristé, nebo co já vím. Vlastně na někoho si zamíříte světlem a napadne vás to. A říkal jsem si, no dobrá, tak proč ne křesťanští teroristé?
To dává smysl, úplně stejně tak smysl, jako muslimští. Říkají nám, že islamští fundamentalisté se obracejí k takovéto sebedestrukci sebevražedných bomb, protože jim někdo řekne, že budou mít 40 panen v nebi. A křesťanství, především katolictví, zjevně vám umožňuje spáchat téměř jakýkoliv hřích, ale pakliže se potom pykáte a u zpovědi to řeknete, tak je všechno v pořádku, jinými slovy. Tak jsem si říkal, no ale to se dá přece zneužít, ne? To neznamená, že bych tím chtěl odsuzovat křesťanství, jenom kvůli tomu existuje proto celá řada jiných důvodů, proč ho odsuzovat. A tak jsem si říkal, že ten křesťanský terorismus je prostě zajímavá myšlenka. A já jako spisovatel jsem se vždycky snažil lidi donutit k tomu, aby se zabývali na svou společnost. Tak, to je všechno, na co nám zbyl čas, kromě vašeho čtení. Je to z knížky Pouští zbraní, to science fiction. Napsal jsem to před Vosí továrnou. A musím říci, že bylo velikým zklamáním mého života, když jsem zjistil, že když se vrátíte ke starému románu a snažíte se jej dopracovat, aby se dal vydat, takže vás to stojí daleko víc práce, než kdybyste měla psat knížku novou. No a proto jsem se jenom nevracel k těm starým věcem a mezi tím jsem napsal i něco nového. Kdysi dávno, poté co provedl vyvoleného pustinou a ještě než skončil polámaný jako nějaký hmyz v zatopeném kráteru sopky, kde drásal znaky do bahna, se vzal dovolenou a nějaký čas si pohrával s myšlenkou, že přestane pracovat pro kulturu a že místo toho bude dělat něco jiného. Vždycky mu připadalo, že ideální muž je buď voják nebo básník, a když tedy strávil většinu života v jedné roli, která mu připadla jako naprostý protiklad té druhé, rozhodl se, že se pokusí převrátit svůj život na ruby a stát se pravým opakem svého předchozího já. Žil v malé vesnici, v malé bukolické zemi na malé, zaostalé, neuspěchané planetě. Bydlel u jednoho starého páru v chalupě mezi stromy v údolí pod vysokými skalami. Vstával brzy ráno a chodil na dlouhé procházky. Venkovská krajina vypadala nová a zelená a svěží. Bylo léto a v polích a lesích, na okrajích cesty, na březích řek vyrašilo mnoho nepojmenovatelných květin všech barev. V teplém letním větru se pohupovaly vysoké stromy, zářivě listy se třepetaly jako praporce a z vřesovišť jako kopců tekly jiskřivé bystřiny přes trsy kamení jako nějaký pročištěný koncentrát samotného vzduchu. A moždil se až na vrcholky zkroucených kopců, šplhal na jejich skalnaté špičky a se smíchem rozjásaně běhal po jejich širších temenech pod jepičími stěny obláčků vysoko na obloze. Na vřesovištích i na kopcích vídal zvířata. Malá zvířata, která neviditelně vystřelila do houští takřka spod jeho nohou, větší zvířata, která vyskočila a zastavila se, ohlédla se a pak znovu vyskočila a zmizela v noře nebo mezi skalami. Ještě větší, jejich stáda se přelévala po zemi, sledovala ho a pak mu takřka zmizela z očí, když se zastavila a začala se pást. Ptáci se na něj sesypali, když se dostal příliš blízko k jejich hnízdům. Jiní na něj zase z blízkosti volali, mávali křídlem a snažili se odlákat jeho pozornost. Dával si pozor, aby jim nešlápl do hnízda. Na procházky si vždycky brával malý zápisník a svědomitě si zapisoval všechno, co mu přišlo zajímavé. Snažil se popsat, jak na něj působí tráva, naomak, šumění stromů, vizuální pestrost květin, pohyb a reakce zvířat a ptáků, barva skal a oblohy. Pořádný deník si vedl ve větším sešitu, který měl uložený v pokoji v chalupě toho starého páru. Každý večer si do něj psal poznámky, jako by vyplňoval hlášení nějakému vyššímu úřadu. Do dalšího velkého deníku ty své poznámky znovu přepsal spolu s dalšími poznámkami k poznámkám a pak začal vyškrtávat slova z dokončených a notovaných poznámek. Pečlivě odstraňoval slovo za slovem, dokud neměl něco, co vypadalo jako báseň. Takhle si představoval, že se dělá poezie. Přivezl si sebou pár básnických sbírek a když se jednou čas rozpršelo, zůstal doma a snažil se je číst. Obvykle ho ovšem jen uspali. Knihy o poezii a básnících, které si rovněž přivezl, ho matly ještě víc a on si je musel pasáž po pasáži pročítat znovu, aby mu neuniklo ani slovo, ale ani potom nebyl o nic moudřejší. Jednou za pár dní chodil do vesnice a hrál s místními kuželky a hry z oblásky.
Rána po těchto večerech se nechával na zotavenou a když se vydal na procházku, nechával zápisník doma. Po zbytek času dřel a udržoval se v kondici. Lezal na stromy, protože ho zajímalo, jak vysoko se dostane, než pro něj budou větve příliš tenké. Lezel po horských stěnách a ve starých lomech, balancoval po spadlých stromech ve strmých roklích, skákal z kamene na kámen přes celou řeku a občas stopoval a pak pronásledoval zvířata na vřesovišti, i když věděl, že je někdy nedohoní, ale stejně se smíchem sprintoval za nimi. Z lidí vydával v kopcích jen rolníky a pastýře. Někdy zahlédl, jak na polích pracují otroci a velmi vzácně na procházce potkal jiné lidi. Jen nerad se zastavil a povídal se s nimi. Pravidelně vydával jen jednoho člověka, jenž se na vysokých kopcích pouštěl draka. Vydávali se z dálky. Zpočátku se jich cesty neprotnuly jen náhodou, ale později se postaral, aby na sebe nenarazili. Když toho vyzáblého muže zahlédl, jak mu jde naproti, vydal se jiným směrem nebo vylezl na jiný kopec, když spatřil toho malého červeného draka poletovat nad vrškem, na nějž předtím chtěl vyrazit. Stala se z toho taková tradice, malý soukromý zvyk. Dny plynuli jeden za druhým. Jednou seděl na kopci a všiml si, jak po kopcích pod ním běží nějaká otrokyně skrz zvláštní pomalé obrazce, již větrné proudy zvedaly ze zlatočervené půdy holé jako vydělaná kůže. Otrokyně za sebou nechávala stopu, která připomínala brázdu z lodí. Dostala se až k řece, kde ji dostihl dozorce lenního pána. Sledoval, jak dozorce tu ženu bije, viděl, jak se jeho dlouhá hůl zdánlivě maličká zvedá a zase dopadá, ale nic neslyšel, protože vítr vanul špatným směrem. Když ta žena na břehu konečně znehybněla, dozorce sesedl z koně a klekl si k její hlavě. On uviděl záblesk, ale nedokázal úplně říct, co se děje. Dozorce odjel. Otroci z řetězy na nohou se k ní později došourali a odnesli. Udělal si poznámku. Po soumraku povečeřel v domě toho starého pána a když stará paní odešla spát, svěřil se starému pánovi s tím, co viděl. Stařec pomalu přikývl, zakousl se do lehce narkotického kořene a pak vyplivl šťávu do ohně. Ten dozorce proslul svou přísností, řekl něm starý pán. Vyřízne jazyk každému otroku, který se pokusí utéct. Jazyky suší na šňůře pověšené nad vchodem do tábora otroků na statku jeho lordstva. Spolu se staříkem si z malých kalíšků zavdali silné kořalky a pak mu starý pán vyprávěl lidovou pověst. V té pověsti šel muž divokým lesem, nechal se svést cesty krásnými květinami a pak na mítině zahlédl krásnou spící mladou ženu. Namířil si to k ní a ona se zbudila. Sedl si k ní a pak spolu mluvili, uvědomil si, že dívka voní po květinách. Ta vůně překonávala všechno, co předtím zažil a byla tak ohromně silná, že se mu z ní zatočila hlava. Obklopeným květinovým parfémem a okouzleným měkkým zpěvavým hlasem a plachým chováním se jí zeptal, zda by jí nemohl políbit a ona mu to nakonec dovolila. Jejich polibky byly čím dál vášnivější a pak se začaly milovat. Ale už od prvního okamžiku jejich spojení si všiml, že se změní, kdykoliv se na ní podívá jedním okem. Jedni vypadala jako z počátku, ale když se na ní podíval druhým okem, byla starší, už ne sotva zletilá. S každým přírazem stádla, ačkoliv to bylo vidět jen jedním okem, prošla od dospělosti k vyzrálé kráse a matronskému vzezření od čiperného až k neduživému stáří. Celou dobu ji ten muž mohl vidět v rozpuku mládí, stačil zavřít jedno oko a rozhodně se nedokázal zastavit v tom, co spolu dělali, ale pořád ho lákalo tajně si ji tom a tam prohlédnout druhým okem a děsit se a žasnout nad hroznou proměrou, která se pod ním děje. V posledních několika vteřinách styku zavřel oči a otevřel je až v naplnění, kdy uviděl, už tedy oběma očima, že obcoval s rozkládající se mrtvolou, která už dala červům a larvám. V tom okamžiku se květinová vůně proměnila v odporný hnilobný smrad a jemu bylo jasné, že takhle zapáchala už od začátku. V tu chvíli, kdy vystříkl do mrkvoly, jeho žaludek vyvrhl poslední jídlo. Duch dřeva se tak zmocnil dvou pramínků jeho života. Chopil se ho pevně oběma rukama, odpáral ho od tkaniny života a stáhl ho do světa stínu. Tam byla jeho duše rozbita na milion kousků a vržena do světa, kde se z ní staly duše všech těch opilujících much, které květinám zároveň přinášejí nový život i starou smrt. Poděkoval staříkovi za tu pověst a vyprávil mu pár příběhů, které si pamatoval ze svého dětství. Za pár dní utíkal za jedním z těch malých zvířátek na vřesovišti, uklouzlo po trávě zvlhlé rosou, chvíli se kutálelo, až nakonec roztaženýma nohama spadlo na kameni a vyrazilo si dech. Vítězoslavně zahalekal a vrhl se dolů po stráně ke zvířeti, které se vratce stavilo na nohy.
Posledních pár metrů skočil a přistál oběma nohama hned vedle místa, kam spadlo to zvíře. To se vzpamatovalo a protože se mu nic nestalo, zase vystřelilo pryč a zmizelo v noře. Zasmál se celý udýchaný a spocený. Stál tam s rukama opřenýma o kolena a zlomený v pase a snažil se zase nabrat dech. Co si se mu pohnulo pod nohama. Viděl to. Cítil to. Pod sebou měl hnízdo. Přistál přímo na něm. Skořápky kropenatých vajíček byly roztříštěny, jejich obsah se mu roztříkl po podrážkách a do větviček a mechu. Zvedl nohu, už teď mu bylo těžko na srdci. Dole se svíjelo něco černého. Pohnulo se to do slunečního světla, černá hlava a krk a černé oko, které se na něj upíralo, leskvelé a tvrdé jako černý křemen na dně potoka. Pták bojoval, až on musel trochu podskočit, jako by bosýma nohama šlápl na něco žahavého. Pták se beznadějně odplácal na trávu v řezoviště, hopsal na jedné noze a táhl za sebou schromlé křídlo. Opeřenec se zastavil opodál, bokem k němu a naklonil hlavu, jako by si ho prohlížel. Utřel si boty o mech. Všechna vajíčka byla rozbitá. Pták vydal tichý naříkavý zvuk. On se odvrátil a začal kráčet pryč, pak se zastavil, utrousil nadávku, vrátil se, oddusal za ptákem a snadno chytil, i když pták hlasitě protestoval a speří se jim prášilo. Zakroutil mu krkem a pohodil splihlé těličko do trávy. Toho večera si přestal psát deník a už se k němu nikdy nevrátil. Udělalo se vlhko a dusno, ale ani jednou nezapršelo. Ten chlap s drakem na něj jednou zamával a zavolal na něj z vršku kopce a on celý spocený rozběhl se pryč. Nějaký 10 dní po incidentu s ptákem si přiznal, že z něj nikdy nebude básník. Odjel za pár dní a už o něm nikdo neslyšel, i když šerif rozeslal posly do všech měst v zemi, protože ten cizinec byl podezřelý z účasti na činu, k němuž došlo oné noci, když odešel. Dozorce na statku jeho lordstva totiž našli spoutaného v posteli. Na tváři měl stuhlý výraz naprosté hrůzy a ústa i krk nacpaná vysušenými lidskými jazyky a kusy nepopsaného papíru, jimiž se udusil. What a...